Čau, dneska budeme mít pracovní kroužek a vyrobíme si domeček, úplně takový ten základní, nejlevnější, nejobyčejnější domeček pro myšku nebo malýho křečka, který zvládne i malý dítě prostě předškolního věku, jo. Koukejte, takhle to vypadá. Tada! Když to položíte, takhle vypadá úplně základní domeček, který zvládne i předškolní dítě. A my si povíme dneska, jak na to. Kubík pomáhá. Pozdrav, Kubíku. Řekni dobrý den. No, tak vidíte. Jako vždy. Takže, hele. Abyste si vyrobili takovejhle úplně jednoduchý primitivní domeček, tak na to potřebujete ruličky. Buď od toaletního papíru. No jo. Najednou meleš. A předtím ti to nešlo, hele, abys byl vidět. A nejseš, ale já to neumím nastavit, počkej, takhle. A už seš tam, no ahoj. Potřebujete ruličky. Kubíku, buď od toaletního papíru, nebo od kuchyňských utěrek. Nastříháte si je, jak budete potřebovat dílku, jakou chcete prostě. Toaletní papír už máte malej, nebo si to můžete udělat dvojvelikostní, jak chcete. Uděláme tomu dvě komory. Jedno je jako na bydlení, kde může myška spát, a jedno je jako prolejzačka, kde si může myška hrát a probíhat a tak. Takže, vezmete ruličku, na její velikost vystřihnete trošku větší, takhle ten kolečko dozadu, to si nastříháte nůžkama, takhle prostě, abyste to měli jako malinkatý kousky. Vecpete to do toho a přilepíte to klasickým Herkulesem. To je dětský lepidlo, to není jedovatý a prostě uděláte tomu zadní stěnu, aby to bylo. Teďko, aby vám ta myška nevypadla, tak to samý můžete udělat i takovejhle jako malinkatej předvoj. To je opět zase. Uděláte si ten půlkruh, změříte si to, nastříháte si to nůžkama, takhle ty šmudlíčky vohnete, a celý to vložíte a přilepíte, jak vysoko chcete, jak velký chcete. No a máte domeček. Aby ten domeček nebyl úplně na hoblinách, tak můžete vzít další takovouhle z toaletního papíru nebo tu ruličku a rozříznout ji na půl. Tudíž vám vznikne půlkruh a máte spodní díl. Vemete lepidlo, přilepíte, a máte na nožičkách domeček. Aby vám mohli se tam udělat prolejzačku, tak hele vedle, šup. Herkules má výhodu v tom, že prostě papír bez problému i dřevo slepí krásně. A kdyby toto morče nebo myško snědla, morče, to bych chtěl vidět, jak to tam nacpete, ale to je jedno. Tak když to dáte morčeti a ono do toho strčí hlavu a sní to, takže se neotráví, nebude mu špatně. A teď nahoru, aby jsme to takhle hezky udělali takovou nějakou střechu tomu, tak buď použijete malý dřívka podpalový, jmenuje se to podpalinky, to vám ukážu v dalším videu, a nebo vezmete klasický dřívka od Nanuku, nebo takový, jak jsou ty špachtle jako do pusy u doktorů, tak to prodávají normálně v obchodě, jako kreativní sady se to jmenuje. A jsou to prostě takový ty dřívka, takový ty půlkruhový, jako Nanukový. No a to vezmete lepidlo, naměříte si to, nebo jestli to budete tohleto stříhat podle velikosti toho dřívka. No a normálně to přilepíte Herkulem, to za chvilku, hele, za 10 minut to máte suchý, dáte další, za 10 minut je to suchý, dáte další a takhle to vlastně budete stavět sem plus minus, plus minus, plus minus, až si z toho uděláte takovejhle žebříček. Takže úplně základní, obyčejná, ha, Kubu už to nebaví. Takže úplně základní domeček, který zvládne i malý mimino, vznikne, šup. Vy vezmete myšku, strčíte ji tam, tady do toho jí dáte samozřejmě natrhaný toaletní papír nebo něco, ona si z toho udělá domeček, tady letím bude probíhat, tady na to poleze a má zábavný herní centrum. No, Kubíku, pozdrav ještě, řekni papa, papa.
Takže jsem vám chtěl ukázat, jak vypadá základní malej domeček. A v příštím videu, to bude za pár dní, vám ukážu, jak se z těch podpalinek nebo podpalinkového dřeva dělají klasický domečky. Tak jo, zatím čus čus.